Dnes, Pane, přicházím se zarmouceným srdcem. Tobě žádat tebe a tvou pomoc. Smiluj se nad ním a dej mu v nemoci trpělivost a úplnou odezdanost do tvé svaté vůle a obdař jej zase co nejdříve předešlým zdravím. S opravdovou radostí srdce budeme tobě nápodom v domě tvém díky zdávati a sebe pozdubovati, bychom drahocenný čas podle tvé vůle vynakládati a tak někdy bohatí soudce za zásluhy radostně na tvé zvolání se postavili a účastnictví míti mohli v věčný radosti se synem tvým i duchem svatým. Amen. Není už pan nebožtík. Ist tot. Smiluj se nad ním. S Pánem Bohem. S Bohem, s Bohem. Přijdu zás, Eskonder, tak.